Dobré ráno. Je středa a nevím, jestli to jde vidět. Asi jo, ale probudila jsem se pozdě a vypadám strašně unaveně. Nicméně teď půjdu do školy, takže se vás vezmu potom. Poslední dny jsem nenatačila a to vysvětlím za chvíli, jak nebo proč. A aspoň jsem si tady udělala kafe do krásného hrničku, který si teda vezmu sebou do školy. Takže tak, uvidíme se tak za 3 hodiny. Všimla jsem si, že jsem vůbec neměla zapojený mikrofon, ale to nevadí. Prostě jsem říkala, že jsem se vrátila ze školy a že je teda středa a že jsem dostala balíček, který si chci otevřít a který mám tady na posteli. Takže jdeme na to a jinak proč jsem nenatáčela v úterý a v pondělí, protože byly špatný dny. Za prvý a za druhý, protože jsem byla stejně furt ve škole, takže do toho videa jsem stejně nic nemohla dát. Takže tak, jdeme na balíček. Myslím, že jsem vůbec nenatáčela, ale prostě jsem si koupila takové hrničky, které se můžou skládat a je to úplně skvělý. Mám různé barvy, mám modrou a bílou po druhé. Potom jsem udělala fotku, kterou jsem nechtěla, mám takovou šedivou bílou a potom mám růžovej. Takže tak, teď to jdu šertom vytáhnout z krabic. Už jsem se nejedla a mezitím jsem vytáhla všechny ty hrníčky. Takže jsou vlastně, mám jich 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pak mám 2 tady jako dárky. Což je vlastně šedo, černej a růžovej. A vlastně to, co je dobrý s těmi hrničkami, je, že se můžou skládat. Což je velmi praktické, protože já si vždycky chci vzít čaj nebo kafe do školy, ale potom nemám, vlastně jako je dneska ráno, ale potom nemám kam dát prostě ten hrnek, takže s těma hrnema aspoň si to můžu složit a vlastně pak je to takhle tlustý. A může si to normálně dát do batohu. A ještě navíc k tomu je v každém tom hrničku brčko vevnitř, což je pěkný. A což jako se může líbit lidem, kteří rádi pijou s brčkem. A teď si vlastně dám pauzu, protože jsem žádnou neměla. Potom si musím udělat matiku, němčinu, dějepis, protože mám testy ve čtvrtek a v pátek. A potom ještě nevím, co budu dělat, to záleží podle času. Chtěla jsem dělat spoustu věcí, ale očividně nemám tolik času, jak jsem si myslela, takže tak. Mám tady otevřenou matiku, kterou teď budu dělat a ještě teda musím dělat tu němčinu a ten dějepis. A doufám, že to stihnu, protože bych ráda dneska chtěla do vany. Jinak jsem mezi tím udělala ještě svačinku a vím, že to není moc zajímavý, ale o víkendu jedu pryč, takže si zítra musím balit a budu se taky muset učit, ale aspoň tam bude to balení a potom víkend bude pěkný, protože mi začínají prázdniny. Takže tak, jdeme na svačinku a na učení. Už tady mám svačinku, protože mám jenom jeden toast, protože už nemám vědět, co to navadí a mezi tím si sem napíšu, co všechno si musím zabalit. Protože musím si zabalit docela hodně věcí, takže tak. Mám dodělaný dějepis. Ještě si tam musím napsat pár věcí, ale mám celý plný papír a my vlastně můžeme mít ten papír při tom testu. Jako na to psaní toho textu, že si nemusíme všechno pamatovat, ale i tak mi to přijde strašně těžký, protože já vůbec nechápu, jak ten učitel funguje.
a neměla jsem ho minulý rok, takže uvidíme. Zatím jako z dělpisu nepropadám, ale myslím si, že to může za chvíli přijít. Původně jsem taky chtěla sportovat, ale mě do toho vždycky něco skočí, tak jsem se rozhodla, že zkusím stát dříve, abych sportovala ráno. Nevím, jestli se mi to povede, jelikož dneska ráno jsem se třeba probudila pozdě, ale uvidíme, zkusíme to. A nestihla jsem jim činu, protože prostě je toho strašně moc. Takže to udělám po večeři a teď jdu do vany. Nevím, jestli je to zaostřené, protože zase nevidím. Nicméně jsem se rozhodla, že si teda zkusím probudit dřívěji s tím, že vlastně půjdu teda sportovat a potom se teda nasnídám, protože ráno normálně nikdy nesnídám. A myslím na dřívější autobus, protože mám zítra ráno tu zkoušku z němčiny. A teď si ještě musím dopřipravit věci, protože si musím vzít do školy počítač, takže tak. A už se s váma loučím, protože půjdu za chvíli spát. Ještě se musím chvíli učit na tu němčinu, ale jinak půjdu spát. Tak dobrou noc. Dobrý den, je čtvrtek odpoledne. Nebo odpoledne, spíš na večer, už máme 17:30. A já jsem se právě vrátila ze školy. Protože jsem musela dělat ještě nějaké věci a musela jsem se učit a ještě se budu muset učit, ale už jsem doma a budu muset si teď balit, takže to asi natočím. A jinak jsem dostala důležitý dopis, ale ještě o tom nemůžu úplně mluvit asi, dokud to není 100% udělaný. Takže tak, jdu si balit a ještě tady musím uklidit tu krabici, kterou jsem chtěla uklidit včera, ale neuklidila, takže tak, jdeme na to. Tak mám tady připravené věci s tím, že mi chybí ještě boty a nevím, jestli si vezmu tyhle kaloty nebo jestli si vezmu nějaké jiné. Nicméně teď to takhle nechám, půjdu se vykoupat, pak budu dělat večeři. Dneska máme smažený sýr, který dělám já a zabalím to teda potom všechno do tašky, pro kterou si teď dojdu a cestou vezmu tuhle krabici dolů. Takže tak. Máme sobotu a už je odpoledne a jedeme nahoru, takže jsem si vyměnila kameru, možná to bude vidět na kvalitě, možná ne, uvidíme, ale jdeme sankovat, tak vás vezmu sebou. Takže, my jsme si původně říkali a i jsme si koupili lístky na aktivitu, která se jmenuje Light Ride, která je v Lenzerheide, ale vůbec jsme nevěděli, že jsme si museli pořídit sanky. Jako ještě, že si vlastně zaplatíš ten lístek, musíš si objednat sanky. A v těch sánkách je vlastně čip, který ti započítává jako body. A tohle jsme vůbec nevěděli, což znamená, že jsme prostě jenom přijeli. Mysleli jsme si, že si můžeme jako půjčit sánky rovnou jako na místě. Nemůžem, protože vlastně sánek je málo s těma čipama, protože oni prodali 500 lístků. Ale je jenom 300 sáněk, takže prostě nemůžeš mít sánky ten den. Musíš si to zarezervovat asi měsíc dopředu. Takže jsme teď ztratili 50 franků a objednali jsme si na další. A tentokrát si dneska večer objednáme sánky na další datum, protože jako to nedává smysl. Zavolali jsme asi 5-10 obchodů, abychom věděli, jestli nemají sánky. Nikdo neměl, a nebo dva obchody měli, ale museli bychom je vrátit zítra v 10 nebo v 9, což jako samozřejmě nemáme čas, jelikož bychom ty sánky použili dneska třeba do 10, ani ne. A nemůžeme je vrátit večer, protože ten obchod třeba zavírá v 6.
a druhý den bychom vlastně museli hodinu a půl jako vlakem, abychom vrátili sanky, takže je to úplně prostě debilní. Takže teď tady mrzneme a jsme na procházce, protože tady stejně nic jiného nemůžeme dělat. Takže tak, prostě plány se celý pokazily, mysleli jsme si, že to bude jako super a ono to super teda fakt není, takže tak, procházka. Prosím, procházka. A tohle je původně jezero. Nevím, jestli se projdeme po jezeře, ale prostě tak. No. Jako já prostě fakt nechápu, proč lidi prodávají 300 nebo jako 500 lístků. Já nechápu, proč lidi prodávají prostě 500 lístků, ale mají jenom 300 sáněk. To prostě není možný. Nebo takhle, a my jsme se teď koukli, my jsme to vůbec předtím nevěděli, dozvěděli jsme se to teď. A když jsme se znovu podívali jako na tu internetovou stránku, tak najednou to tam bylo napsané, ale bylo tam jako jenom jedna věta, kde je napsané, že prostě je 300 sáněk jako s čipama, a jiný sánky jako si můžete vzít a potom si můžete dokoupit čip, myslím, který si můžete dát na ty sánky. Nevím, prostě tomu nerozumím, nedává to vůbec smysl. A teď tady prostě budeme mrznout, protože když už jsme se měli tu hodinu, tak nechceme jako prostě nic dělat, že jo. Takže tak no. Nic moc, plány teda. It's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.